Tak můžeš. Aha, tady a sami. V zahradě jsme, v botanické. Jo. Prší, ale to nevadí, přišli jsme se podívat, viď? Tak utíkej do zahrady. Tak běž dovnitř. Tak běž dovnitř, Lori. Otvírej dveře. Lori. Pojď. No, nevím, jak to vidí to kolo. Lorinko, pojď. To je celé, jak to vypadá, celé. Běž za ní a ukazuj to. Na. Běž za ní, ukazuj to. Jsou tam ryby, viď, Lauri? Lali, koukni na mě. Ryby tam jsou, viď? Tak pojď. Ty jo. Pojď, Laurinko, pojď. Super, viď, Lauri? Co to máš? To máš nějaký ten, viď? Nějaký sprej zase do pusy. Koukej na tu zahradu, podívej se, jaké tady jsou rostlinky. Pojď. Ty, jak je nahoře, co to je, ani nevím. Co? Počkej, až se dostaneš tam, to bude tam. To je banán. Lalinko, pojď se postavit vedle banánu. Lali. Lauri, pojď. Ty jo, takový obří banán. Lali. Chci najít koku. Líbí se ti tady? No, dobrý, tak pojď dál. Ještě tam bude hodně k vidění. Spoustu dalších věcí. Velká kytka, viď? Ježiši. Masožravé kytky. Zavírej.
Tak to je super. Co? To jsou kytičky, které papají muchy. Oni papají muchy, víš? Tady ani jedna mucha. No ale asi něčím se musí živit, ne? Vytlali. Mami, taky. Už jdeme. Ne, Lali, tam se nesmíš šáhnout, bo ti to spapa prstík. Pejsek! Potkali jsme pejska, viď? Lali, nelíbí se ti? Neslyšíš, co neslyšíš? Tak sundej si kapucu. Mami, neslyším. Chceš sundat? Okej. Dej. Koho? Čaj. Kde budu? Voník jako kytičky. Pojď. Oni tvoj. Ale ne, voní furt. Mami, nasi tady. No to tam bylo velké, obrovské stromy, tam byly banány. Wow, Ty jo. tak to je krása. Pojď, hele. To jako dešný prales asi. Tady máš aj tu, aj... Ty, a kdo je zalejva, viď? Co? Kdo je zalejva všechny? Hele, i rybky, nebo ne, to jsou asi rybky. Ale jsou tu aj ryby. Tady jsou rybky, Lauri, koukej. Dívej, takové. Takový velké kapříci, nebo co to jsou? Nebo, jak jsou hodné. To mají ovaky, Johnny. Jsi tady nahoře, co roste. Mhm. Nad tebou. Mhm. Jak se podívala, ty. To jsme v pralese, vy? Hele, to je hezká. Koukej, jaká hezká tato. Šahat, ne? Ale to se nešahá, bo můžu být jedovaté. Jo, no. Dívej, tady vidíš? Nebo. Vidíš? Je přímo z dešného Tropical Ferns. Naše voda, ne. Pozor, musíš do... Pojď, Jak to tady voní? Mně se líbí, jak to tady voní. pralesem. Mhm. On to bez toho, protože víš? Dívej. Tak to pálmy. Ty, to jsou banány, tohle. To jsou banány. Jo, přesně tady byl vlastně i trh banánů. Ne. A tady to má nějaké plody, vidíš? To je mango. Ne? Mango? Ne, co to je? Bojím. Bože, Lalino, počkej. Počkej. Nasi. Ty, jaké to jsou, tady jsou úplně obrovské stromy. Pojď sem, dívej. Ty jo. Lauri, pojď.
Ale jak, tyjo, tak, podívej se na tu rostlinu, chlupatou, ty květiny. Aha. Pojď, tady jdeme. Běž, Laurinko. Byla jsem někdy taky zahradě. Ne. Jo? Jak je teplo, víš tady? To jsou orchideje tady už. Viď? Podívej tady, taky orchidej, všichni. Wow. Ta voní krásně. Čuchni. Ty jsi karda, tak fakt. Dívej, ukáž tady. Jeva. Ta voní, a tahle? To je nádhera. Tady to je jaká malička, víte? No, čuchni. Tady jsou taky nějaké. Ještě tam na druhé straně jsou to pak zpátky, jak to dáme, tak se podíváme, jaké tam jsou úplně nějaké vzácné zaskam. A to tu nebylo zaskam předtím. Jak tady byl tata před 5 lety. Tady běžte. A to všechno to sadí na druh orchidejí je. Orchidea cristata. Nějak tak. A i tohle, to jsou všechno orchideje. Všechno. Ale jsou některé, které Prývlali, tady jsou banány. A asi tady jsou některé, které kvetou jednou za rok jenom. Jo. No. A i některé, které kvetou jednou za život. Ukaž, kde? Tohle? To nic není, to je prosklá zem. Ty jo. To jsou vzácné asi, víš nějaké. Asi jo, bojíš, jako krásno. To jsou aj pod zámkem, víš? To je obrovská, viď? Co? A předtím nebyli zaskoumalé. Tutu Jamia. Lali, líbí se ti tady? Mami, tutu Jamia. Mami, čakiki. Jo, a líbí se ti tady? Mami, Jamia. A líbí se ti tady? Mami, Jamia. Kiki. Fakt? Bože. Maminko, chceš takovou kytičku? Ne, Michale, vylazil ses. Ještě mám rybůvka. Tak, jdem. Ahoj, Cici. Very beautiful. Na. Líbilo se ti to tady? Bylo to moc hezké, viděli jsme kytičky, jo? A příště půjdeme do muzea, jo? Jo. Tak říkej, tak ahoj.